Ahoj, tady Patrikina, vítám vás u dalšího videa 10 plus faktech a s novým mikrofonem, který je někde tam nahoře. Takže 10 plus faktů na, jak už jste názvu poznali, na Itálii. Proč, když jsme měli San Marino a Vatikán, tak proč ne? Takže jdeme na to. No takže hlavní město je Řím. Takhle nějak vypadá vlajka a takhle vypadá znak. No, počet obyvatel k roku 2020 je 59 milionů 641 488. Dlouhý číslo. Vzniknul 17. března 1861, její měnou je euro a švýcarský frank. Telefonní předvolba je plus 39. Itálie je také členem NATO jako Česká republika. No a nějak takhle tady vidíte geografii v Evropě. Geografii Itálie. Je to poloostrov, uvnitř leží dva samostatné státy, San Marino a Vatikán, jak už z předešlých dílů jste mohli poznat. Takže a teďka, pokud prosím, klikněte na tlačítko odběr, takže uděláme to jinak. Bude to challenge. Máte 5 vteřin na to kliknout na tlačítko odběru a zvonečku. 5, 4, 3, 2, 1, konec. Doufám, že jste to stihli. A teďka jdeme na další státy. No, ale vlastně to už je fakta, co tady mám sepsaný na scénáři. Tak to už je asi všechno. Takže pokud se vám toto video líbilo, tak dejte odběr a like na toto bez video. Odběr, abychom se už konečně dosáhli do toho tisíce, 10 000 a 100 000. A like, protože... abyste podpořili tento kanál Patrik Květinka. To je prozatím vše.